Ahoj, dneska bych vám rád ukázal, jak vytvořit jednoduchou squeeze page. Squeeze page je tzv. Zachytávací stránka, na kterou pokud když přesměrujeme provoz z reklamy nebo z jiného, třeba facebookového příspěvku, tak nám na ní přijdou návštěvníci a cílem je, aby nám zanechali svůj e-mail. Novou stránku squeeze page vytvoříme přes novou stránku webu. Zadáme jí název, například použijeme ji přímo do root webu. Squeeze page jsou tzv. Vstupní stránky, nejlepší je squeeze page videem, protože lidi neradi čtou. A nebo taková jednoduchá squeeze page, kde po stisknutí tlačítka se objeví vyskakovací pop-up formulář, kam se zadá e-mail. Případně přímo squeeze page rovnou e-book za kontakt pro výměnu. A nebo formulář s zadáním e-mailu a odeslání. Tak zkusíme přímo tenhle squeeze page. Máme uložit, stránka se nám rovnou vytváří. Nějaký pěkně šťavnatý titulek pro toho návštěvníka, aby viděl, jak mu budeme řešit ten jeho problém, se kterým k nám sem přišel. Nyní musíme oeditovat tento formulář, propojit se smart emailingem na nějakou databázi. Takže vybereme si například do spuštění stránek, pokud tu bude mít squeeze page před spuštěním stránek, máme uložit. A máme vytvořenou stránku typu squeeze page, vidíme na první pohled, že tady není žádná nabídka. Pokud bychom chtěli squeeze page vytvořit si sami a měli bychom tam nabídku, tak musíme změnit vzhled stránky, hlavička stránky, použít bez hlavičky nebo vlastní hlavičku. Protože pokud budeme mít globální hlavičku, tak se na squeeze page zobrazí naše globální menu, globální nabídka a tím pádem návštěvník může přejít na nějakou jinou stránku našeho webu a to není naším cílem. Takže squeeze page nikdy nedávat postranní lišty, v hlavičce žádné navigace, v patice žádné navigace. Takže to vrátíme zpátky, hlavička, bez hlavičky. Vymažeme obchodní podmínky. Takže pokud zde doplníme textík nějaký. Zadáme nadpis, který je velmi výrazný, aby toho člověka přitáhl pozornost. Nadpisy musíme volit tak, aby toho člověka upoutali na první pohled a měl chuť dát nám e-mail za ten náš obsah. Takže jako například zde stáhněte si jednoduchý návod, jak XYZ. Vaše údaje jsou na 100% bezpečí, nebo tam dáme vaše údaje jsou u mě v bezpečí. Na stránku se můžeme podívat, jak vypadá. Dáme uložit změny. Otestujeme stránku v jiném prohlížeči. Vidíme, že návštěvník nemůže nikam kliknout. Pouze na tlačítko dejte mi vědět, případně stáhnout. Zobrazíme si zpátky ovládání. Pokud chceme z takovéto squeeze page udělat stránku například přes spuštění webu, musíme ji nastavit jako domovskou, to se udělá v akci stránky, nastavit jako domovskou stránku. Poté, kdy toto zmáčkneme, tak se nám nastaví tato stránka jako hlavní stránka našeho webu. A pokaždé, když někdo zadá adresu našich stránek, tak bude přesměrován na tuto squeeze page. Díky za pozornost.